Čuste, já jsem Salad Catman a já vás vítám u nové videa po dlouhé době, tak pro mě měsíc. Vítám vás zpátky, jsem zpět a teďkom už fakt začnu vydávat hodně často. Nebojte, nikam jsem nezmizel, jenom u mě byl trochu problém se zvukem a ještě jsem... Prostě víte co, já jsem před... třeba 2 týdny zpátky jsem se koukal na OBS Studio. Ten tam vůbec nic nepochopil. Říkám si, co to je za sračku, proč to lidi všichni jako říkají, že to je dobrá apka. Najednou dneska si to stáhnu, zase tam nastavím všechno, najednou se kouknu na nějaký random video, pochopím, jak to tam pracuje a hotovo. A mám nastavený zvuk. Sice nevím, možná ještě zní nějak divně, ale já se za to omlouvám, já nemám jako nějakou aplikaci za prachy, já mám prostě OBS Studio, což používají všichni, ale já to neumím nastavit. Takže proto může ten zvuk být špatný. Sice jsem chtěl, aby ten zvuk byl úplně čistý, ale mě trvalo nastavit půl hodiny, abyste neslyšeli tu klávesnici, protože já mám tak hlučnou klávesnici z myší, že to je hrůza. Jak byste to slyšeli. Jo, takže jsem se vrátil. Nevím, budu natáčet, co já budu natáčet, asi jsem to říkal v tom na mým předchozím Dinoproof kanále, jsem říkal, co já všechno budu natáčet, koho to zajímá, můžete se na něj kouknout. Tam jsem říkal, že já budu natáčet, dá se říct, že všechno, Pet Clicker X, hru, která vychází, Pet Master, budu říkat vám o všech líkách, budu říkat vám o nových hrách, budeme hrát nové hry, prostě úplně všechno, budu se snažit i streamovat. Jo, ale dá se říct, že jsem odpočíval. Jo. Jinak v popisce videu máte moji hru, která už skoro je zpátky. Ano, já dělám svoji hru, která bude hodně dobrá. Možná někde po ní i udělám stream, ale to zatím ještě ne, protože ta hra je teprve na začátku, je ještě demo verze. Takže jo. No, začneme z toho, já nevím ještě začít. Asi tohleto video podle náhodovky jste asi mysleli, že to je z Pet Clickeru a je to s novým Titanicem, kterýho jsem dostal tak ještě 3 měsíce nebo 2 měsíce zpátky od... prostě jsem ho dostal. Nedostal jsem ho z vajíčka nebo to. Nebudu říkat, jak jsem ho získal, ale... nebyl to moc těžký způsob, takhle. A nebyl to nějaký za peníze a takový, ne, ani mě to Ryo nedal, to je prostě už můj a už to nikdo nedostane. Takže, když my půjdeme do Pec, tak tady ho máme, kamo, jakože takový už divný na video mě mluvit, protože já nejsem už zvyklý, já jsem třeba 3 měsíce nenatáčel takovýhle video, jakože normálně snímat obrazovku, jsem už dlouho Já se bouchnu do židle. Jo, taky mám i, jak jsem říkal, že budu někdy mít nový setup, tak mám nový setup, takže proto možná bude trošku vybustěný video, nevím jak, ale jo. Tak mám od toho Titanica, nebo omlouvám se, že tomu říkám Titanic, ale je to doopravdy Omega Sun Angelus, ale já tomu budu říkat Titanic, protože Titanic a Omega je podle mě skoro to stejný. No. Nedávno Ryo udělal to, že buffnou všechny pety, takže oni dávají o nějaký damage víc. A tenhle ten Angelus taky dává o nějaký damage víc. Dává x30, což je hodně dobrý, jich je jenom 2 existy. A co je tam nejzajímavější věc, že je to od Ryo. Ano, možná vám přijde, že to hatchuje Ryo nebo něco takového, ale no to je jedno, víte co, já vám to nebudu popisovat, jak jsem toho Titanica získal, ale prostě mě to nedá Ryo. Já nevím, já natočím klidně video, že potvrzuju to, že on mi ho nedal Ryo. Ryo by mě ho nikdy nedal. Kamo. Takže jo. Jdeme si ho ukázat, je to takový velký Omega Pet, jak to mám ještě říct. Co je na něm takového zajímavého, že on lítá, taky, že on se tak zajímavě svítí a z 2 stran je úplně stejný, takže je velký a jo, asi tak průměrně všechno. Jinak absolutně nic, jo, prostě to je všechno.
nevím, jako čím můžu flexit s Titanicem. Jo, mám Titanica, hodně se mi sekla hra. On poslední dobu nějak Pet Clicker se ultra seká třeba. Já nevím vůbec proč. Jo, ještě je zajímavé, že já tohleto video natáčím, když vychází update. Je to hodně zajímavá věc, protože jako za hodinu už vychází update, takže bude další videjko. Hodně asi rychle, jo. Já budu se teď snažit vydávat každý den video. Nebude to úplně z Pet Clickeru všechno. To je jako až tak nebudu přehánět s Pet Clickerem, come on, já jsem na svém předchozím kanále vydával jsem tolik videí pro Pet Clicker, tam je snad 30 dílů. Takže koho zajímá úplně od začátku Pet Clicker, tak můžete se kouknout zas na můj předchozí channel. Jako ne, že ho propaguju nebo něco takového, že abyste se tam 100% koukli. Já už tam nebudu natáčet, já budu natáčet na Salad Catman. Jo, můžete, ten kdo mě říkal dřív Dinoproof nebo Dino, tak můžete mě furt říkat Dino, protože v svém niku já mám Dino, což je prostě Dino, protože jsem se předtím takhle jmenoval. A mě to nevadí, když mě takhle říkají. A Salad Catman jsem se pojmenoval, protože já mám skin Salad Catman. Nebo salad, prostě kočky, salatový kočky. No, jinak byl nedávno update One Years event, kterým jako přidali taky novou lokaci, nebo Doodle World už přidali hodně dávno, ale přidali nový lokace do Doodle Worldu, jo, taky se už využívá Limbo, taky přidali tohoto One Years vajíčko, to je vajíčko na jako 1 rok téhletý hry, že tady ta hra už existuje 1 rok. Já nevím, můžu si to i klidně přesvědčit, že když my půjdeme na můj předchozí zas kanál, já o něm budu mluvit furt dneska. Tak když se mi takhle koukneme, tak jo, je to rok. Je to už přesně rok. Možná i nepřesně, ale nějak tak. No. Jinak toto video nechtěl jsem udělat úplně dlouhý. Ono mělo být takový krátký, ale takový aspoň, že jsem se vrátil a že budu natáčet. Takže jo. Jinak to je všechno. Děkuji za sledování tohoto videa. Nezapomeňte dát po klasice like a odběr. Na tomto kanále u nás bude nový cíl dát 100 odběratelů. Potom už půjdeme 500 a 1000. Mějte se a čus.